Teď je otázka, jestli jsem spíš neměl ho zabít, se pokusit zabít normální cestou. Tenhle jde kam? Po žebříku jít nemůže, musí jít tudyma, což mu na to nevyzbyde akce určitě. Takže my si schováme semhle, ten na mě nebude moc střílet, si myslím. No jako pokusí se o to, ale... Ale nemá dostřel, nevidí tam. To je výborný modifikátor tohle. Jo, vidíš, ona má taky pásku přes oko. Ale dva bojovníky, ale jenom dvě oči. To je pravda. Však já na Steamu nevybírám hry ani pod, tak podle toho, jaký se mi líbí, ale jestli to utáhne PC. Jo, hele. Věř mi, to moc dobře znám. Tak jsem to dělal hodně dlouho. Než jsem poznal svoji ženu, která mě donutila koupit si počítač. Víte to, já jsem ji ani nebyl dneska schopen donutit jet do lékárny. On se dostal až sem, ten šmejt. Pepiku, to není moc dobrá pozice tady, ale budeš to tady muset nějak přežít, hele. My ho zkusíme trošku podsuchat, když bys po nás chtěl vystřelit. Jo, ona by ho tak, počkej, tady vlastně. O, tady by mohla dát Overwatch. Ne, dobrý, hele, to bude v pohodě, Pepiku, to bude v pohodě. On, když se sem pokusí dostat, tak ho sejmeme. Ale on se to pokusí... Co? Výborně. Sniper zafungoval. Oh, tam je Hej, to ne, tam je žebřík. To je zrada. Kdo tam postavil žebřík? Pepiku, ne. Pepiku dostal si granátem do držky. No, ona tě donutila. Ano, donutila. Velitel je tupec. Ale ticho tam, ale kdo to byl? Kdo to byl? Já si vás pamatuju. 32%, to je málo. Hoď tam granát, teď se ho zbavíme rychle, ten je fakt nebezpečný. Výborně, a toho druhého sejmeme ostřelovačkou. Použij tohle. Rovnou přebiješ, protože už máš jenom dva náboje, pak budeš mít jeden, takže by to mělo přebít. Výborně. Automaticky. Přebila. Nice, to je super, ještě má dvě akce, hele. Jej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 
Sniper... Kurňa, sniper, no. Sniper je daleko, tam nedostřelí. To musel být donucení stylu umla, kup si nový PC, doktor. Oh, ok. A nějak tak, no. Teď já nevím, jestli mířit spíš sem, nebo sem. Pač tady je větší šance, že... Když já ani nedostřelím tam, kde je... Že jo, jestli půjdu oživit. Oni můžou jít oživit, ale... Jo, ne, je to stup, jsou stupidní, ok, dobrý. Pojď. Hele, Pepiko! Ježíš, to jsem ti dal možná blbě. Nedal, dobrý. Tak to tam mrskni. To byl sniper. Čtyři kola, jo jo, tam už tam jsme, to tady vybijeme a jsme tam. Aha.
Výborně. Musíš se přiznat, že se ti to hodně moc líbí a s tím přístupem ke sniperům, protože já mám asi nejradši. Jo, jako... opravdu se mi líbí ty různý kombinace, co tady člověk může provádět. A tím, ten přístup k těm akcím, že je to hodně takový libovolný, jo, ty akce, že si s nimi člověk může opravdu vyhrát. Že třeba ten v tom XCOMu je člověk svázaný. Proč se nevezme přes, to je možná kratší. Že je člověk hodně svázaný těma dvouma akcema. Nevím, jestli tam je vyložení něco, co hráči umožní. Více akcí, ale jo, tady prostě najednou ta postava může mít klidně třeba 6 akcí z ničeho nic. Je, nechce dávat kurzy nucení manželů partnerů k nákupu nových počítačů. Já myslím, že by se tím mohla živit. Máme druhýho Heavyho, no ten druhý Heavy je mi teďka k ničemu, takže bude vzít tuhle epickou bednu. Abych potřeboval spíš někoho, kdo by vylečil Pepíka, no. To je jeden z důvodů, proč jsem chtěl brát to... Proč jsem chtěl brát... to... Vanguarda. Tak. Jo, já myslím, že zachránit nemám zabít 4 nepřátelé. Okay. Tamhle jsou. Jak to udělat, aby to Pepik vyběhl a mrsknul jim tam granát? Asi normálně, když já nemám nikoho, kdo by tam mohl jít a pomoct mu pak. Ona nebude moc střílet. Že nebude moc dát overwatch. No jasně, no prčic, no nic, tak jednu. Ale já nechci... No počkáme kolo, ale já ho potřebuji víš přesunout blíž, protože když počkám kolo, tak se nic nezmění, furt budu stejně daleko, ale potřebuji někam přesunout, aby měl možná trošku blíž. A uvidíme. Přes ty schody nikdo neprojde. Jo, ale oni nechtějí procházet, šajze. Pepiku, ne Pepiku. Dobrá. No vidíš to, 38. Možná, že jsi nesledoval poslední události, ale dostali jsme na prdel, kámo. Sniper on standby. Další den, další mrtvola. Já potřebuji sejmout tohodle. Já jsem veterán XCOM a mně se tady nejvíc líbí, že nejsem vázaný čtvercovou mřížkou omezení. Zálenost. Jo, to, ta volnost tady, to je na tomto výborný. Kurňa. 38% šance, to je velmi slabá. To je v pohodě, LG. To je velká slabota. Ne, už jsem se malému uklikl. Čeče, ty ten granát asi nemůžeš hodit, co? Aniž by si byl, nebo možná může? Ne, nemůže, je tam. Oh! Co když půjde? Počkej. To mi ale nějak nepomůže tohle. Velmi, asi. Asi moc ne. Jo, aha, no ono mi to nepomůže taky hlavně v tom, že ty jejich granáty, těch zachráněných, nejsou absolutně vylepšený. Takže oni nic moc nedělají. Na hlavu to hodím a stejně se jim nic moc nestane.
Ale má přerušenou Overwatch, což je sice fajn. Ale... Nebude to lepší tady odsaď? Hmm. Počkej, přerušit s pistolkou. 39% šance na přerušení, lepší než 38% šance a nemám jistotu, že přeruším. Výborně. A taky ty procenta jsou tady velmi, velmi přívětivý vůči XCOMu, se mi fakt zdá jako... Pepiku, uteč. Ach jo. Co ty? Máš ještě jednu akci? Ježíš, já jsem vůl, já jsem zase mohl dát to digin. Sniper má též granát, no jo, to je pravda. Ale já jsem hlavně, ale ten tam nedohodí sniper je daleko. Ale já jsem mohl dát digin. Zase jsem si na to nespomněl. Koprkýnka. Dobrý. To dobývání, oni jsou totiž ještě nabuffovaný od toho kantuse tam. Proto jsou tak tvrdý, proto je nemůžu pořádně sejmout. Ale opravdu to dobývání tady do schodů, to je... OK. Tak teďka. Jak je možností příliš hráči zmatený? Ne, spíš si to. Tak, na to vždycky nespomenu. Ty kráso. To nebyl fakt kritický zásah. Tohle byl kritický zásah. Snipeři jsou neskutečný bestie v téhle hře. Ach jo. Upřímně, Pepiku, ty se přesuneš maximálně tak semhle. Chci rád možnost jiným sabům. Sakra, Pepik, LG na to přišel. No tomu tam napereme granát, že jo, to je jasný. Na 70% damage reduction na jedno kolo, takže tomu tam nic nenapereme, to je zbytečný. To tam prát. Napereme leda tohle. A Pepik tady zatím zůstane asi, nebo se přesune ještě. Pepiku! Pepik se zasekl. Je zraněný, no. Jsou volné nějaké přezdívky? Nejsou bohužel už. Je tam v podstatě jeden sniper volný, který ale je na vyhození a nedostane se v životě do hry už. Protože, nebo... Já mám jednoho snipera, který je... To je příběhová postava, takže to... Čím se nedá nic dělat. A pak mám... Na dvě kola má zase. To je nechutný, to může dávat furt. A pak mám ušího snipera. No. Takže leda, že by umřel někdy uši, což jako se jako může docela stát, ale... Ready.
Pošli Pepika za ten sud. A to je poloviční kryt takovej. Já pošlu Ušiho sem. Má 25% přesnost. A nemá nabitou snajperku. Ne, Ušiho. Jo, promiň. Tak zpět. Jo, jo, je tam. Hele, je furt tam, jo, stojí tam a nic nedělá. To je taky slabý dosah tady. Pepiku, pojď dolů. No, budem tam mrskat granáty teďka. Hele, přerušeno, okej. Okay. Ta hudba se z ničeho nic zesiluje a zeslabuje. Ne, to je za dvě akce. Tohle za jednu akci. Jo, přesně, přesně. Už jí dostane nové pohřební sako. Pepik! Pepiku, teď je to buď to život nebo smrt. Pepik tam naběhl. Granát. Nažer se, volová. Jdem. Jo, ty máš ještě kolo, okej. Okay. Ještě tam je jeden? Není. Kde je jeden? No. Počkej, spíš, jestli tady není bedna ještě nějaká. Myslíš tohle? Ne, to byl vedlejší úkol. Jsem měl... Který možná teďka splním, asi. Kamero? Halo? Nikdo nečekal španělskou inkvizici. No šajt. Jako takhle. Stačí teďka jít do toho kruhu a mělo by to být OK. A nebo stačí zapít tohodle. Teoreticky. Splním vedlejší úkol. Ano. Přesunu se semhle. A je konec. Ty vole, já ti snad zatleskám. Granátem. Legendární pažba. Epický bedničky dvě. No, a tady máme další sniperku, kterou můžeme případně naverbovat. Jenže já těch sniperů... To je to, že člověk tady jako si moc ne to, no, asi jako... Neužije tolik těch... No, jsi level 5 dokonce, ty králo. OK. Hele, level 5, kulomečík Pepiku, ale asi tě vyměním. Ne. Ano. Zase to všechno předělávat, to si radši nechám nižší level.
7 evasion, 50% reduce skill cooldowns by 2 turns. Okay. Až moc jednoduchý. 7% přesnost. Jeden pohyb? What? OK. Fou. 45 zdraví a 20% odolnost vůči kritickým zásahu. To už je dobrý. Trooper armor. Trooper armor. To můžeme dát jemu, ne? Máš co? 20 health? Untraceable? To je zase proti Overwatch střelám je dobrý. Dáme to jemu, dáme to hlavnímu. Klasika, jak máš postavičku vymazlenou, neměníš ani za lepší. No právě. To, a to mě vždycky, to byla vždycky moje zkáza ve Warhammer, nebo v Total War hrách, to se mi ne... Jo. Když jsem měl prostě to hlavního borce s armádou, nebo nějakou tu armádu, tak mě prostě nebavilo, nechtěl jsem prostě vyházet těch 10 regimentů, který byly třeba už trošku jako horší a já měl možnost naverbovat lepší, prostě jsem už tak jak k ním přirostl, chtěl jsem s nima bojovat dál. Podobně jako Heroes of Might and Magic, tam to bylo vždycky nejhorší, že jo. Člověk měl nějaký ty jednotky už a teď jsem měl možnost prostě někde získat lepší nebo víc jednotek, ale cizích, třeba z jího radu, a říkám, nechci, já chci svoje, já chci můj hrát. Je jedno, že jich je 200, já mám jenom 50. Já chci svoje. Tak, a co máme dál? Tam byl ten legendární... Co si? No počkej, máme supporta Ace Range, tak, další mise, to podle toho to rozhodne. Ještě se. Další mise je... Broke Trident, to je to bombardování, sabotáž, scavenger run, si nepamatuju, co je co. Tak, tady jsou modifikátory těch misí, nepřátelé získají 20% zdraví navíc a 20%, nebo tady 20% úhyb, to je docela hnus. Ahoj. Ahoj Metaliku. Možná 20% zdraví navíc bude lepší. Au. Oh. Ale tohle lepší, ve smyslu, jako tady je vedlejší úkol splní za 10 nebo méně kol, což já s tím mám docela problémy. protože se loudám. Ale tady to má, tady máme vysadit jednoho nebo více supportů. Tak vezmeme Acera na misi, tak se podíváme na Acera, jestli můžeme něco dát. Čeče epický ten. No jo, to je jenom movement. Hele, dáme ti patrol, tam budeš mít plus 15% damage z těch Overwatch střel. Tak, ještě něco novýho můžeš mít. Boty nový. Co to bylo za ty boty? To byly ty Hunter boty. Hunter braces. Když tahle jednotka popraví nepřítele, získá 50% šanci na snížení cooldownu skillů o 2 kola. Ha. Na koho bych to chtěl dát, ale... Jako na heal by to bylo dobrý, ale zase execute. A zkusíme to. Tak a... Uši sniper, můžeš mít... uši, legendární. Gratuluju. Získáváš legendární pažbu, 100% kritický zásah, nebo poškození kritický. Tak, Pepika vzít nemůžeme, to je docela blbě, ale nevadí, my si poradíme. Fando, co ty? Vezmeme Fandu, fokus tady dneska není, je tady fokus? Není tady fokus. Tak vezmeme Fandu. Je tady Fanda ještě? Je tady Fanda. Tak vezmeme Fandu sebou asi. Jako Vanguarda. A můžeme ti něco dát lepšího?
Asi tohle bude lepší. Zásobník. Upočkej, tady je legendární, no nekecej. To bych ale docela rád někomu dal. Jo, ty máš jedno ammo, ale... A počkej, a ten můj... To má něco úplně jiného za zbraň. Co ty máš za zbraň, kurňa, že to nemůžeš mít? Se nevyznám v těch zbraní. Lancer, co ty máš? Lancer, tak proč nemůže mít ten... ne, počkej, jo, aha, Vanguard, sakra. Počkej, no tak to dám Sidovi, ale asi, sorry, Pepiku. Teda, sorry, Fando, to dám Sidovi, ten je důležitý. Dostaneš 15 damage navíc a jeden náboj, což je taky fajn. 5% přesnost, dostaneš 7% přesnost. Hlaveň dostaneš... máš 10% šanci, že dostaneš akci navíc, což je fajn. A zbraně... to máš nějaký šajze úplně, ok. Dostaneš tohle 120 zdraví a odolnost vůči, 40% odolnost vůči střelám z Overwatche. Ty si ale řítil lezec, podívej jak hluboko. Myslíš, že si tě doktor Z takhle vyhozl. Je zajímavý, že jsem ještě nedostal skoro žádný mody na pistole. Skoro nic není na pistole a na granáty mám jenom jeden. Jinak jako... Zvláštní. Co boty? Jo, boty máš taky velký šajze. Tak dostaneš Onyx boty. Dobrá, takže to seš ty. A koho vezmeme sebou na misi, teda, půjdeme na tohle, deploy one or more supports, je jasný, že s námi tedy půjde Acer, je s námi půjde Uši, že s námi půjde, já bych tam bral docela Nikola, bude Fanda teda. Acer je fakt nějaký malej. Než ti poštu s bombou na zádech? Nezaručuju. A pravděpodobně půjde Tomáš. Jako heavy. Tak na lehko, tyjo. Vaskézová. Jo, akorát já jsem si chtěl podívat na toho Tomáše, jestli mu nemůžu něco dát. Takový pocit, že on má dobrý věci. Jo, okej. Okay. I zbroj má dobrou, ne? No, najde se tam lepší. Stabiliza... 3 přesnost. Dáme tohle 100. To jsou... Kde to jsou? Jsou destroyer. Heavyweight. 5% damage reduction. Tak buď to získám 15 zdraví navíc, anebo 5% redukci damage. No tak to je lepší 5% redukci damage, ne? Vlastně jsou taky vobič boty, ale... Máme support a Acer je support. Tak jo, tak jdeme. Tak pojďte vy, Squadro. Found another grub emulsion cache. Luckily, it's just as flammable as the rest of them. Get there, destroy it, double time at home. Jak víš, že můžeš pozvat polovičku na koncert? Jakou polovičku, na který koncert? Acer by si měl vyčistit zbraň, mají pěkně zasranou.
Takže se dostat k bráně a odpálit jí. OK. Let's kick some ass. Dobrá. Nějaká bedna tady? Něco? To bude určitě zase bokem někde. Nevidím žádné. Au, epická, nahoře. Už jim mám pro tebe práci. Tak, Fanda, průzkum. Vpřed. Šejze. Fando, jsi mrtvej. A Tomáš nám půjde asi sem, hlec. Vyšlej si koncerty v televizi, popis mého kamaráda, zaplatíš lístek a můžeš koukat, myšleno mumlu, abyste měli romantiku. Frej, abyste měli romantiku. Připadám ti jako romantička? Díky za tip, no. Ale... Počkej, uši, ty kráso, vidíš to? Můžeme, ale já, my nejsme moc úplně romantická dvojice, no. Hele, už uděláme to takhle. Vystřelíš, získáš akci navíc. Což ho naštve. Což není dobrý. Můžeš vystřelit i na toho druhýho. No to je krásný, uši. A pak si přepneš na granát. A skoro ho zabiješ i. Proč mám takový pocit, že mumli odpověď, co je to romantika? Jep. To neznám tohle to, Tomáše. Vždycky 25% damage tohle kolo, to, tenhle efekt se stakuje po každé, kdy tahle jednotka vystřelí. Znovu získej jednu akci. Nespustí Overwatch. Takže já to použiju. Vlastně mi to asi nestojí akci. A vždycky, když vystřelím, získám 25% bonus k damage. Oh. Zajímavé. Jo, naštval si ho uši, Fando, hele. No. Dobře ty, Fando. Dobře ty. Další den, další mrtvola. Hej, to same, všechny sejmul, Fando. Tak, výborně. Ještě někdo tady je. Neskončil boj. Ne, namleš, mate. Vidíš na něj? 20% šance na zásah. To pokryj tady, Fando, jo? Musíš je ubránit. Acer, tady schody, tady není, okej, nic. Pojď sem, Acere, to za prvý. Ne, group therapy, ne, to nechci. Musíš dát tohle. Acer ještě nemá ten to lepší healování, no. Já ti tam můžu mrsknout healovací granát teda. Na 6 kol cooldown, to je docela blbý. On to vyhýluje víc lidí najednou, ale... Uvidíme, necháme to zatím bejt, nechci to hrotit.
V téhle hře ta hláška hodně devaluje. uši si zatím přebije teda. Výborně. Kurně. Fanda je nějaký dobrý. Fanda je nějaký dobrý. Fanda průzkum. Oh, je. Našli jsme nepřátele. Acer, přesuň se k němu. To je úplně ideální kryt. Ale nikam jinam se nedostaneš. Už jej zkusí nesklamat. Když na dálku mu to jde. Tohle nemůžu použít teďka, já protože nemám dva action body, ok. Tohle trefí, jo? Tohle trefí. Ale když stojí přímo před ním ten borec, tak ho pistol... Ale pistol, je fakt, že na pistol asi není zvyklý, no. Kurňa Acer. Zkus pokrýt tohle, kdyby náhodou tam chtěl někdo se objevit, vylézt nebo něco takového. Bude střílet asi. Ne, půjde, ok. A tady jsou další. Nepříjemné. Yep. Přerušeno? Nepřerušeno? Poslední náboj. Poslední akce. Takže využijeme tohle, což bude stát akci, ale vrátí nám jí to. Když jo. Aha, my musíme, ne, my musíme zabít. Oj. Sakra, jsem vůbec zapomněl. Já myslím, že to stačí zasáhnout. Prčic, tak to uděláme na něho. Tam přebije aspoň. Ah, okay, tak jo. Tak prej se dvakrát trefí a na potřetí už na to kašle. Za tři akce to není dobrý. Aha, ty nemáš granáty. To je daleko, ale. To je daleko. Čau, Dýmone. Jde se procent šance. Waiting orders. Tady je nějaký žebřík? Není. OK. Solid copy. On it. Dobrý. Když nebudeme v dosahu, oni se budou muset přiblížit. A když se budou muset přiblížit, tak by mohl uši úřadovat. OK. Tady by mohl úřadovat granát, mimochodem, ještě taky. Krásné. Fanda má granáty furt na cooldownu. Ale... Tomáš ne. Luxus. Tady je žebřík.
Acer ta vyleze nahoru, vezme bednu, ty dorazíš tohodle, Fando. A získáme akci navíc. Všichni přebyto. Poslední byl zabit. Acer tě doléčí ještě. Cool. Však se nám bude přesouvat. Vaši, zkuste se přesunout nějak. Uvidíme, co se bude dít teďka. Jestli budou útočit, nebo... Máme klid do té doby, než se... Protože máme klid. Takže už by se mohl přesunout sem zatím. Dobrý, jak to tady rozestavíme? Otázka je, co bude dál, jestli jdeme dál, nebo jestli budou útočit z tohohle směru. Pravděpodobně jdeme dál asi, to máme odpálit, že jo. Takže, klomečík by se nám mohl postavit hezky semhle. Acer, jakožto náš medic, by se mohl schovat za tuhle krabici. A Fanda. Ne, ty máš granát v ruce, to nechci. Nevím, jestli teda má smysl tady dávat nějaký tyhle věci. A Fanda půjde sem. Open the gate. Asi to je zbytečný, ale uvidíme. A jaký Fanda silák. Jo. A tady jsou ty barely. To musíme zničit. A je tam bedna fialová. A už po nás jdou? Oh, dva grana. Oh, fuj, ne. Ty jejich zbraně můžeme taky brát mimochodem. Tyhle, ty, co oni mají. To vypadá jak už. Dobrá cena. To si taky můžeme vzít. Ještě jsem to neměl teda. Nikdy nebyla moc příležitost to vzít. Nepřátelé je tu víc než dost. Nepřátelé je tu až. Modrá bedna zde. Jak to tady vypadá? Tohle vypadá jako docela hezký růžek. Docela se mi líbí tady tohle a tohle. Co počkat před bránou, ať přijdou za námi? Oni nemají důvod zase chodit, víš co? Oni bránějí tu bednu. Takže já právě proto chci teďka co nejdřív, už jsem zkoušel takhle různě čekat. Ale když počkáme tady, tak si ti tady rozestaví všechny nepřátelské jednotky a dej Overwatch na tu bránu a šachmat. Jak se dostanu pak dovnitř? Uvidíme, no. Já jsem za teda jako co nejrychleji se dostat skrz bránu, postavit se tady a nasadit vlastní Overwatch. Sice nám nevycházejí teďka bohužel akce, což je na to tady horší. Ale se nedá nic dělat, no. Navíc i už je extrémně daleko ještě ke všemu. Ale vsadím si, že by to tak dopadlo, že by prostě oni se tady rozestavili. Už se mi stalo, že prostě kolikrát se nehli, že jsem odklikával kolo a oni prostě měli Overwatch a nazdar bazar. Nechtěli jít dál. Protože prostě nemuseli. Tihle by šli určitě. Vrečové, ty jsou na blízko. Ale je tady spousta střelců. Nazdar, Dead Ghoste. A je škoda, že to vyjde na dvě akce tohle, ale se nedá nic dělat. Dáme to takhle, protože budeš krytej vůči tamtomu. Měj se LG, čau. Dej to kratší, ať máš větší...
Šanci na zásah. Tam ty jsou daleko ty by... No ten je tady už. Možná vystřelí. A uvidíme, no. Uvidíme. A uši se někde loudá. Může sem. A může zkusit tohle zasáhnout aspoň. Protože na Overwatch... No já zase nechci, aby střílel... Aby... No i když... Tam bude střílet jenom jeden. OK. Overwatch nebo zkusit rovnou. Můžeme ho zabít. 53% šance, to nebudu riskovat, necháme si to zatím bejt. A střel ho rovnou. OK, tak nic. Yep. Tak nic. Dobrý, to jsme mu přerušili. Ještě, že tu nejsou nepřátelští snajpři, to je jediná naše záchrana. To už by bylo docela až moc. A tady to vidím na granát. Jeden, na granát druhý možná. Ne, možná určitě. Ten Overwatch, toho se musíme... Oh! Jo, to je jasný granát. To šlo na uši, ho. Akorát jsme to neviděli. Jo, pánové, vy jste všichni v tom, v nepřátelském Overwatchi, což je velmi, velmi špatný. Jo, a on nemá granát. Ty vole, no tak to jsme pěkně v loji, ale... Že jedině... No, fucks. Kurňa, bude to stačit? Já potřebuji hodit granát asi sem zhruba, cca. Asi to bude stačit, když půjdeme sem. Radši zabiju tyhle dva. Na tohle dorazíme. 60% šance. Výborně, takže získal pět... Ohu, má 50% damage navíc. To je krásný. Fando, mrskni jim tam granát, prosím, jeden hezký takovej. Tenhle ideálně, děkuji. Krása. Uši? Trefil bys ho tam? Netrefil, ten je schovaný. Tohle potřebujeme sejmout. Hej, sir? Oh, jsem chtěl říct čas na přesun, ale pak jsem viděl tady tyhle. Ne. Ne. Co má tenhle ten? Jo, to jsou ti dva šmejdi, OK. Dobrá. Pacer sem. Léčení. Zatím asi, hele, úplně ne ještě. Přemýšlím, kam tě prdnu, ale teďka. Že tohle je docela dobrá pozice. Tomáš má dvě akce. No jo, ale za jednu se nedostane sem. Se potřebuji pohnout, aby mohl mít Overwatch. A aby měl furt crit. Jako takhle možná... S tím, že pokryje tohle, aby nedali Overwatch, ale to bude furt jedna, ne. Hele, dvě akce. Sem. Tohle je problém, protože na něj budou střílet, takže se přesuneme sem, hele. A pokryješ mi tohle. Tím pádem oni by měli jít
víc. A uši se pokusí pokrýt tohohle šmída. Dobrá. Super na Acera. Ne, ještě netrefil. O, pěkně, pěkně, pěkně. Ale nestačilo to, 21. Aj, se to schytalo. Ne, krytej, to bude dobrý. A, to jsou úplně vedle. Ale Acer mi teďka dělá starosti. To není dobrý. A Tomáš je tam zabitej v tom rohu, já se s ním nemám jak pohnout. Hele, Acer je v pohodě, Acer je tady v pohodě, ten má krásný kryt v podobě tohohle nákladňáku. 5, 1, 5, ok, jedno kolo musíme počkat, prčic. No, to je... No, to by se musel přiblížit sem. To je jedna akce, druhá akce. To bych chtěl ten granát na to. Ten nemám. Shit. Sebevražedný útok Tomáše. A on vlastně nemá ten, on nemá tu motorovku. Nebo bajonet ani. Aha. No. Šance. 50% šance. Má někdo z těch... Z těchto to dání 25 přesnosti týmu? To má Pepik. A hlavně je to daleko, on by to měl tady. Možná by tam byl Fanda, možná, ty asi už ne. Ale to je jedno, to má Pepik. Já můžu se pokusit zabít tohodle, kterého bych chtěl zabít. Vzít tu bednu a schovat se, což je fajn, ale pak jsem odkázaný na to, co udělají 4 další. Můžu přeběhnout semhle, ale to si chci nechat. Dát Intimidate, což jim zruší Overwatch všem a zruší to i ten jejich kryt. Postačí to z krytu. Ale to si necháme, až bude mít někdo aktivní granát, což budeš ty. Takže já bych nechal zatím asi... Nikam nepůjdeš, Fando. Nikam nepůjdeš. Škoda, že nemůžete tu výseč víc kontrolovat. Scanning now. To je 50%, 55%. Fuck si. 55%. Ještě jeden může mít. No, proto. Boha jeho. Bedna počká, no to počká každopádně. Teď je otázka, jestli ho dáme semhle za autom. A nebo semhle za autom. Když bude tady za autem, tak tenhle je docela nebezpečný. Když bude tady, tak ho můžu obejít. Já ho dám semhle za auto zatím. Oni ho uzdraví, možná. Už se to ale dlouho nestalo. Uši, ty na nikoho nevidíš vůbec. Fakt, že ne. Ty se potřebuješ přesunout, ty jsi mi tady úplně naprd. Pojď sem. Sice jsi za bednama jenom blbejma, ale... Co se dá dělat, ale? 51% šance. Není tady někdo lepší? Ne, to je v té nejlepší šance, ok. Tak zkus chain shot. Oho. Další akce navíc.
další tři akce navíc, takže si můžeš dvakrát ještě vystřelit. Hele, tohle vidíme, ale ten je krytej. No, tam je 10%, to je marný. Tady 26, ten je nějaký krytej. Přes tohle, ok, a tenhle 16, ok. Takže vlastně je mi to k ničemu, co? Chce tak říct, ta hra. Kurňa, Acer. Teď mi tady zavazí, že le? Acer mi tady trošku teďka zavaz. Ne do prkínka. Jsem měl jít sem normálně, i když tady by to nebylo moc lepší. Nic, přesunem se. To pak bude lepší potom. Další kolo. Ta jeho pozice. A mezi tím si přebijej. Fanda dostřílel, nemá náboje. Jo, oživuje ho. OK. Dobrá. Takže. Je. Tomáši. 23% šance. Tomáš má granát, což je super, ale teď ho úplně nepoužije. Může jít sem, což je taky dobrý. Je to na ušákovi, jako vždycky. Ale musíme to udělat nějak tak, jakože takhle. Ne, nepotřebujeme přebíjet teďka, tak nic. Dobrý. Tohle ale netrefíš, ale to je 10% šance. Dobrá, tebe tady zatím necháme bejt. Tomáš se přesune semhle a zkusí tohohle šmejda. 17% šance, ale z toho 98% na kryt. No ty kráso, no tak to nevím tohle teda. Nic, ty si přeby. Už jak jsi na tom s granátem, máš 4 kola, okej. Okay. Ty jak, to je úplně marný ten hit chance normálně. Nic, přesuň se sem, přeby si. Ty na nikoho nevidíš. Aha, to je dobrý. Tak to bolí, hele.